Takže čus, zase jsem tady, tentokrát, já už jsem tenhle ten challenge jednou točila, ale to byla šťáva taková jiná, to vůbec nebylo dobrý, nebylo to k použití, protože pak jsem tam začala dělat kraviny, takže jsem si řekl, že to zopakuju. Mám tady jiného kámoše, předtím tam byl Filip Skála, ale prostě to k nepoužití, a takže to jdeme zkusit. Tak jdeme na to. Teď je to hnusný. Že ty jsi z toho ředil? Neředil, kámo. Tak tohle bylo hodně krátký. Bylo to krátký, ale... Dal jsem dobrý. Zkusím, jak dále rychle připije vodu. Vodu ne, blé. Tak se rozhluj. Tak jo, takže teď jsem si řekl, že protože tohle bylo nějak rychlý, což jsem vůbec nečekal, a tak jsem si řekl, že zkusíme udělat to, kdo rychle vypije vody. Tak jo, jdem na to, ukáž. Dobrý, pojď mi. Nali stejně si jako... Já sám. Já. Ještě trochu. Ještě trochu! No, zatím je víc, no. Takže tři, dva, jedna. Kurva! Tak ještě tam dáme jeden. Jdeš? A myslím stejně. No, dobrý. Tři, dva, jedna, tři. Tak ještě jedno. Tak jo, no. Vyjmeme ty skleničky. Tam hoď. Když bych mohl být nahraný, už mu to docela dám. No, tak ještě něco vymyslíme, zatím tam hoďme střih. No, takže já jsem si řekl, že aby jsme to trošku zpestřili, tak ten, kdo prohraje, tak ho soupeř postříká mu hlavu i ještě stříkačkou. Teď jdeme to. 3, 2, 1. Vole. Dáme to na kameru, ne? Ne. Tak mám. Tak jo, kámo. Jenom trošku. Nemusíš celou, musíš celou. Ty tady, kámo. Je to, teda to jsem nečekal. Tak jo, teď já na tebe. To mám za to? Jo. Kudu. Tak, až jo. Ne, kecám, počkej, ještě to řeknu na kameru, ještě ne. Jo, kecali jsme, nebyla to žádná výhra, prostě každý postříká každýho. Takže i kamera se připraví, že bude mokrá. Ne, kamera nebude. Ne jako ten mobil, ale pan kamera. Ten bude jaký mokrý, za chvíli. Ne, tak ne, jenom vy. Tak to jsme teda fakt nečekali, ale omlouváme se za to, že toto video je tak krátké. Jsem mokrý! To hlavně ne, po tu dnešní stříkačku a už šťávy, to bysme už asi ne. Takže, protože mě nic nenapadlo, tak mě napadlo, že to zkusím jako Mad Bros udělat interaktivní video. Nech to, vystříkne to. A uděláme takový video, kde vlastně, jestli chceš, teď můžeš potrestat jednoho z nás, buď mě, nebo jeho, nebo oba nás dva. Nebo ještě jeho, kameru. Ne, kameru, ne. Kodě. Nebo tak jo, kameru taky. Takže, teď když klikneš nějak semka, tak postříkáš kameru jednou. Klikni sem, je to záběru. Klikni sem, postříkáš... Postříkáš mě jednou, Tomáš mě postříká jednou. Klikni sem, Tomáš mě postříká dvakrát. Klikni sem, Tomáš mě postříká třikrát. Klikni sem, Tomáš mě postříká. Já postříkám Tomáše jednou. Klikni sem, já postříkám Tomáše dvakrát. Klikni sem a já ho postříkám třikrát. Tak jo?
Ještě tam.